jsem prostě vůbec hrát public, kámo. Co se může udělat full loadout, že jo? Kolik já jsem tady lovatý čávl, kámo, že mám 2k goldu. Pro mě nějaký to by bylo úplně jedno. Ok, let's go. To je ten typ, co... Jo, to je ten, co nedá. Tak jsem nedá hit. Edit, hop. Ne, prosím, nehraj takhle. Ok, já jsem trash. Piče. Co dělá ten týpek? Hop, ok. Kamaleži, můžeš se uklidnit držku, prosím tě. Ty vole. Mě jeb naladit. Než to byl můj box. Prostě fight v publiku, kámo, na 10 hodin. Tě legit zajebalo. Ty vole. Dal? Ne. Let's go. Ta sračka zasraná. Oho, kámo. Nerv, kámo. Ha? Tak má někdo najmutýho bota? Co jsi posral, ne? Ha. 1v2 nevadí. Nic nemám. Já se asi půjdu pro ten drop. To sorry, oni hrajou jak najebaní. Já jdu si pro drop, jebu to. Já se to nebojí, ten jde jak hard double kill. Jako uděláš třeba něco, když máš to failout takovou? Nikdy z něj hitl skrz zeď. No, neberu ji. Co tam dělají, kurva? Ok, já jsem... Ty vole. Proč li fightit, kámo? Proč li fightit takhle do zóny, do piči? Zajebalo jen. Tam měla full damage. What? Ja. Pičo, tady pek na to, že má jedno. Samozřejmě. No, já končím. Typek má prostě RPGčko, jako co s ním mám dělat. Nemám matro. Takže výš pojď, ještě pojď výš, kámo. Jo. Jsem chtěl říct, že čekám, až mě dá někdo snipe. Mám matro. Let me in! Hele,
Klidni to s tou dragon, jo? V klidu. Klidni to. Fuh. Ono to, vůbec si tady u sebe má lékárničko, ne? Ta fotbalistka. To vám prostě bude utíkat. Jako nechci ti nic říkat, jo, ale Battle Royale hry fungují tak, že se ta zóna zmenšuje, takže se stejně potkáme, jako víš co, ale tak pohodě, no. Když se potřebuješ dát o 3 místa lepší placement, jako tak tě nechám žít. Ty pičo, Halusbloom. Kamo, to je jako nějaký rybář posranej, nebo co jako dělá, ty pičo. Mě dojdou hlavně nervy za chvilku, jestli takhle třikrát ještě bounce padne. Kamon nechci ti nic říkat, ale dáváš za sebe bounce pady, jo? Kamon hraje jako, takej, co dělá? Chtěl říct, že to je nějaký typ, co dělá challenge no zbraň. Co to je kamo za tejpka prostě? Tf? Zběhá jak najebanej. Může mít už někdo nějaký matrou sebe? No, když to byl tak clean shit on. No můj bože. Kolik má matra? No, má docela decent matro. Bych ho mohl ujebat. Ty vole, jsem ti nechtěl dát. Ježiš, on bude mít strašně moc matra, ale a hlavně se bojím, že ho zabiju, kámo, protože moc nestaví, jakoby. Kolik máš matra? Jsem si měl nechat ten skar, že? To je jenom toho střízat, je docela rychle. Budu střílet vedle něho, ať ho netrefím. Asi mi teda nevleze do rány, že? Co děláš, týpku? Se nehýluje, ale... Jo, hýluje, ok. Kolik může mít reálně matra ten borec? Může mít nejvíc, ne? V klidu, v klidu, v klidu. To needitne, že? Needitneš to, jo? Fakt to needitneš. Už ten borec needitne, kámo. Běž nahoru, běž. Běž nahoru. No, jex. Běž. Vem si high. Pěkná práce. Nech mě. No, ok, já jsem čouknul. Jde dolů. No, škoda, to bylo taky dobrý docela. Počkej, necháš jen prosím vyhýlovat jenom? Sekundu. Ty pičo, se toho nebojíš ležit, ale? Vlastně neměl by mě replacenout, ne? Když jsem uzal všechno já na první. O, tak close, kámo. Co? O, on je inhuman! Jaký jinou skouby nebal? On je god? Ah! Oh. Píčaň brzně dá no scope, ty vole. Z toho nebojíš, kámo. Ty vole, ale jak ho já nemůžu trefit, ty piče. Vyčulem to? Ne! Skoč dolů, kamo. Pičo, on je no-scopuje? Kamo, ten typek to dělá. On je actually god. On to dělá, on je god. Kamo, já vám říkám, že on to dělá. To je no shot. Viděli jste, jak se točil a snažil se mě no-scopnout? Takže já vám říkám, že ten typek je normální hráč. Ok.
Ale je dobrý, já už přestávám mít nervy na tohle. Já jsem ještě ani jednou ho nehitnul. Kolik má? Potřebuji zčeknout. Hey, nice. GG. Škoda, že jsem čeknul ten edit. Škoda, že jsem čeknul ten edit. GG. Bye.